Ahoj, broučkové. Právě tady pro vás zkouším naše první představení, ve kterém uslyšíte písničky, co už dávno znáte. Jako jsou třeba Jojojo, ne. A nebo Tanči, tanči. No ale také spoustu dalších nových písniček. Mám to prozradit? Prozradit. Tak třeba Letí, letí, anebo Stonožka, ponožka. Rádi vás uvidíme. A hlavně se těšíme, až si to společně zaspíváme. Se mějte krásně. Ahoj.